Konec pozitivních chvilek. Jdeme odepsat to, co nám kryptotrhy připsali do plusu během ledna a půlky února. Jakých 5 věcí by v následujících měsících mohlo zahýbat trhem? A už je úplně jedno, jestli nahoru, anebo dolů. Začínáme. Ahoj kamarádi, já jsem Kryptovláďa a vítám vás u dalšího videa. Dneska bych se chtěl s váma podělit o 5 věcí, které podle mě mají velký vliv na to, kam se budou kryptotrhy vyvíjet v příštích měsících, jestli půjdou nahoru anebo dolů. Pojďme na to. Věc číslo 1 je MTGOX. To už je ohraná pohádka, neustále každý rok slyšíme, jak lidi dostanou zpátky svoje bitcoiny z MTGOX. Teď už to vypadá, že do nějakého 30. září by to mohlo být rozdělený. Podle toho, jak se ty lidi hlásili, jestli chtějí Bitcoin anebo stablecoin, tak zhruba 80 až 90% lidí by si mělo odnést zpátky svoje bitcoiny. Samozřejmě nabízí se otázka, jestli tohleto vrácení bitcoinů zpátky lidem, kteří je měli za úplně jiný peníze, požene trh dolů. Já si myslím, že určitě nějaká část těch lidí, kteří dostanou bitcoiny, je prodá. Na druhou stranu si nemyslím, že by ty jednotlivé entity byly schopny nějakého načasování, aby je poslali na trh najednou. Takže pokud by se mělo prodávat, tak za mě bude ten tlak postupný. To je věc číslo 1, kterou tam vidím. A druhou věc, s kterou si myslím, že je potřeba trošku počítat, je to, že ty lidi, pokud sledují trošku vývoj trhu, což v dnešní době asi úplně nejde nesledovat, tak když to dostanou někdy v srpnu, v září, tak budou mít za sebou poměrně dlouhou část bear marketu. A pokud si tohleto uvědomí, tak je otázka, jestli budou chtít na bear marketových cenách prodávat. Jestli po těch letech, co na své bitcoiny čekají, se jim prostě nevyplatí ještě třeba 3/4 roku, rok počkat a prodávat na absolutně vyšších cenách. Takže MTGOX je něco, co nám určitě může ten trh rozkmitat nahoru a dolů, ale já osobně bych v tom neviděl žádného velkého strašáka. Pojďme k druhé věci, k té nejaktuálnější, a to je Silvergate. Tady zase jako velký problém, umřela nám další burza. To, že tam měl Michael Saylor svoje bitcoiny, za který měl půjčený, není úplně jako ideální varianta. Na druhou stranu jsme si opět ukázali, že přátelé svoje krypto musíte mít ve své peněžence, ne na centralizovaných službách. Takhle to prostě potom dopadá. Pád Silvergate je ošklivá věc. Ještě po tom, co bylo že na podzim FTX, tak teď je to doopravdy masakr. Problém Silvergate je to, že to vlastně byla hlavní banka pro všechny nebo pro většinu kryptoměnových burz, takže posílání peněz mezi burzama, vaše onboardingy se svým fiatem na burzu a obráceně s fiatem ven, tak v tomhle tom všem byla u těch největších hráčů zainteresovaná Silvergate. Takže teď bude potřeba najít nějakého jiného prostředníka, nějakou jinou crypto-friendly banku, která jim s těma věcma pomůže. A samozřejmě rozhodující okamžik, kam nás to požene, bude to, až ty firmy, které u Silvergate byly, doopravdy přiznají barvu a ukáže se třeba, že dneska tvrdí, jak jsou všichni v pohodě, že tam jako žádný půjčky, likvidace a tak dál. A kdyby to bylo obráceně, to by za mě byl velký problém. Máme tu třetí věc, 3 písmenka, na který jsme všichni poměrně alergický. Fed, samozřejmě. Úrokové sazby a inflace Spojené státy budou udávat nějaký trend marketu na následující měsíce. Já osobně si myslím, že březnová inflace nám ukáže, pokud bude stagnovat nebo mírně poroste, tak samozřejmě můžeme očekávat další zvyšování sazeb, což by nebylo pro kryptotrhy a obecně všechny trhy nijak pozitivní. Na druhou stranu viděli jsme po vystoupení nebo po těch informacích ze Senátu, jak se nám začal trh pěkně červenat. Pokud by inflace během března šla mírně dolů, tak bych si úplně takový obavy o to nedělal, takže zase říkám, žádná hitparáda, na druhou stranu žádná velká tragédie, za mě tak jako 50/50, odborníci předpokládají, že ještě 2krát nebo 3krát by měl Fed zvyšovat úrokové sazby, pak by mohl na chvilku začít stagnovat a pak už snad konečně bychom mohli jít dolů. Nicméně opět vývoj inflace ve Spojených státech je potřeba tenhle měsíc sledovat, protože budeme si z něj schopni odvodit to, jak se Fed zachová v těch následujících měsících. Další věc je Ethereum upgrade Shanghai, který nám umožní vybírat zastejkovaný Ethery. Mluvil jsem o tom několikrát, za mě je to spíš z dlouhodobého hlediska bullish zpráva, nicméně krátkodobě to samozřejmě může opět probudit nějakou volatilitu na trhu
nejenom s Etherem. Já osobně si myslím, že to nebude opět nic horkýho z jednoduchého důvodu. Lidi, kteří zamykali a museli zamykat čistých 32 Ether na Beacon Chain v době, kdy vlastně nevěděli, kdy proběhne Shanghai Upgrade, který mu umožní vybírat ty Ethery zpátky, tak určitě za mě nebyl retail, který by nakupoval na $3,500 za Ether, bych koupil 32 a zamykal by je do Beacon Chainu. Za mě většina lidí, kteří mají teď zamčený svoje Ethery v Beacon Chainu, jsou nějaký Ethereum Core lidi, kteří možná ten Ether kupovali na 80, $120. Myslím si, že tyhle ty lidi, pokud to drželi do 3,5, kdy to zamykali na Beacon Chain a začali stakeovat, tak tyhle ty lidi podle mě nejsou ten typ uživatelů, kteří by začali svoje Ethery vybírat. A takových tam bude aktuálně podle mě nejvíc. Jasně, pak jsou drobní investoři, jako jsme my, kteří stejkují přes Lido, kteří stejkují přes Rocket Pool, tam by nějaký odliv mohl být. Ale za mě říkám, možná krátkodobý rozkmitání té volatility, ale z dlouhodobého hlediska je vlastně to, že už můžeme si vybírat, no budeme si moct vybírat svoje Ethery zpátky ven. Silně bullish zpráva. No a do pětice, doufám, že jich je 5, tak opět vlády, státy, regulace. Regulace je zase něco, co nám může do všeho hodit vidle. Vidíme to teď v Americe, jako za mě už se pánové snaží hrabat do odvětví, do kterých by vůbec jako hrabat nemuseli. Asi budeme muset přejít tuhletu bouři. My jsme se dlouhodobě pohybovali v místech, kde vlastně všichni na krypto kašlali. Ty jsme někde na druhém extrému, nebo blížíme se k druhému extrému toho měřítka. A to je to, kdyby prostě chtěli zakázat úplně všechno. Úplně stejně jako ve všem je pravda vždycky někde uprostřed, regulace potřebujeme, to si myslím, že si jako jsme schopní přiznat. No a já si myslím, že teď to zase trošku bude odeznívat a najde se nějaký rozumný poměr, kde a jak regulovat, ale opět je to čas a zase prostě přátelé, naše prachy jsou v rukách úplně někoho jiného a je vlastně jedno, kde je máme zavřený. Takže pojďme si to zrekapitulovat. MTGOX, Silvergate, tam uvidíme, co nám z toho ještě vyplave. Fed, zvyšování úrokových sazeb podle toho, jak nám půjde inflace, to je další věc. Ethereum, Shanghai Upgrade, za mě bullish, ale opět to prostě může něco udělat na trhu. A za pátý, regulace. Tohle je za mě 5 největších věcí, které by aktuálně, o kterých víme a které by v těch následujících měsících mohly nějakým způsobem ty kryptotrhy ovlivnit. Může se ale stát, že se jednoho krásného rána probudíme a umře jakákoliv jiná banka nebo směnárna nebo burza a vlastně všechno bude úplně jinak. Takže bacha na svoje prachy a žádný ukvapený a rychlý rozhodnutí. Mějte se fajn.